OK, já vás vítám u dalšího názorového videa a tentokrát to bude na téma postižení lidé. Jdeme na to. Drtivá většina postižených lidí se svého postižení jen tak nezbaví. Už se s ním narodili a nějakým způsobem ani nečekají, že by toho svého handicapu se někdy zbavili. A možná proto si časem na to nějak tak zvyknou a řeknou si, hele, tohle je mojí součástí a asi už jinej nebudu a smíří se s tím. A co tím chci vlastně říct? Asi to, že postižení lidé si po čase řeknou, že už to asi lepší nebude a smíří se s tím a pak žijou dál a nějakým způsobem jsou šťastní a mně často přijdou mnohem šťastnější než lidé, kteří nemají žádný handicap, kteří jsou zdraví, kteří můžou užívat života a dělají si v tom jenom starosti, ničí se, dělají si problémy, kdežto ten nemocný, postižený, handicapovaný člověk tak nějakým způsobem má ze všeho radost, protože možná tak nějak ví, že na to mohl být ještě hůř, protože jsou případy některých lidí, kteří třeba nemůžou chodit. Na druhou stranu ví, že existují lidé, kteří nemůžou chodit a nemůžou ještě nějaký další věci dělat. A to jim možná dává takovou tu sílu se s tím vyrovnat. A možná taková moje první otázka, představte si takovou situaci, že žijete teď úplně normální život, všechno umíte, všechno dokážete a najednou se stane něco, že třeba skončíte na vozíku nebo přijdete o nějakou končetinu. A chtěl bych vidět, jak vy byste se s tím vyrovnali, jestli byste opravdu dali takovému životu šanci a nebo byste byli zbabělci a ukázali, že vlastně ti lidé, kterým se často smějete za to, že mají nějaký handicap, že jsou vlastně v podstatě mnohem silnější a mnohem větší hrdinové než vy. Možná by bylo dobré si někdy představit, jaký by váš život byl. Představte si to, co děláte teď během týdne a představte si ten stejný týden, pokud byste třeba skončili na vozíku, nebo pokud byste nemohli mluvit, nebo byste přestali slyšet. Zkuste si představit ten týden s nějakým handicapem a zkuste mi do komentáře napsat, o co byste přišli, jak moc by se ten váš týden změnil. Já budu strašně rád, když to napíšete do komentáře a ještě radši asi budu rád, pokud to napíšete upřímně. A asi poslední část, o které jsem chtěl mluvit, je to, že jak jsem v poslední době začal jezdit na akce, zaříkávač lží, Suntuby, Nikony a další akce, tak tu tam za mnou někdo takový přijde, kdo má nějaké postižení. Plno lidí, kteří mají třeba vadu řeči, nebo slyší špatně, nebo na tom jsou i hůře, že jsou třeba i na vozíku, nebo mají zkrátka nějaké postižení. Mně ti lidé, když za mnou přijdou úplně nejvíc maximálně šťastní a smíření s tím, kde jsou. Tím nechci říct, že když za mnou přijde někdo jiný a je zdravý, že si ho nějak nevážím nebo tak, ale zkrátka je tam vidět ten rozdíl. Člověk, který je zdravý, tak si toho svým způsobem neváží, protože to bere jako samozřejmost. Ale člověk, který je nemocný a který ten handicap má a žije s ním už od narození třeba, tak je si toho vědom a je šťastný a opravdu na těch očkách, na těch slovech, který třeba používají, tak je to opravdu znát. Mně se třeba stalo, že jsem na zimním Suntubu tady v Praze a pak v té části, kdy se vám věnuji, kdy se vám podepisuji a kdy se s váma bavím, tak se tam objevil někdo na vozíku, byl tam i s maminkou a ten člověk byl na vozíku a zároveň neviděl, ale přesto prostě je divák nebo posluchač mých videí. A mě to neuvěřitelně dojalo a tak jsem, nevím ani proč, kolem prostě chodili lidé, už jich tam sice nebylo moc, bylo tam trošku šero, ale sundal jsem si prostě ten šátek a vzal jsem ty ruce a položil si je takhle na tvář a kdybyste viděli takovej ten opravdu hřejivý úsměv, jako
jo, dotýkám se toho člověka, kterýho slyším z těch videí, i když nemůžu chodit sem na vozíku, i když nevidím a možná si ani neumím představit, jak vlastně ten chlápek v tom šátku vypadá, tak to bylo úplně nehorázný štěstí. A ještě jsem si pak nasadil hnedka zase brýle a kapucu, protože opravdu jsem měl oči plný slz a to byla asi nejvíc silná chvíle, snad možná úplně ta nejsilnější, co jsem na jakékoliv akci zažil, protože toto, kdybyste to viděli, tak byste to pochopili a až možná v tom momentu jsem si tak strašně začal vážit toho, že jsem zdravej, že můžu chodit, že slyším, že vidím, že tohle všechno můžu dělat a uvědomil jsem si, že lidé, kteří mají nějaké to postižení, tak jsou často mnohem větší hrdinové než já nebo kdokoliv z vás, kdo je plně zdravý a může dělat cokoliv. Omlouvám se, že tohle video končím tak smutně, ale chtěl jsem, aby v tom byly ty emoce, abyste si to uvědomili, abyste to pochopili. A já budu strašně rád, pokud se k tomuhle tématu postižených lidí nějakým způsobem vyjádříte. Určitě plno z vás, kteří mě sledují, tak máte třeba nějaké postižení nebo máte někoho v rodině, kdo ho má, tak určitě napište vaše zkušenosti nebo se nějak k tomuhle tématu vyjádřete. Nebudu prosit o lajky, o sdílení a jiné věci, jenom se s vámi rozloučím a popřeju vám, abyste se měli hezky a nejfajnově a sayonara.